Koukám, no. Koukám se a upřímně strašně se bojím vždycky a bojím se za ty lidi, kteří tam jdou, i za ty, který nemám ráda. No, já jsem z toho měla strašně velký strach a myslela jsem si, že dneska ještě ráno, že se volám a že se omluvím a vymluvím se z nějaký velký chřipky a pak jsem si říkala, že i známí mi to řekli, hele, ty lhát neumíš, takže to takhle ani neskoušej. Takže jsem říkala, dobře, tak řeknu pravdu, prostě, že se bojím a že tam nepůjdu. Ale ve finále vlastně ten čas tak strašně rychle uběhl, že jsem si říkala vlastně hodinu před natáčením, že to už profesionál prostě nedělá, že by to zrušila, takže jsem si to nedovolila. Vlastně od 11 hodin od dopoledne jsem fotila. Fotili jsme v pařížských, fotili jsme v Karlíně a všude možně, skončili jsme v pařížských zase zpátky a všechny věci, které se fotily a i věci, které jsem měla připravené, jakože se domů do pořadu, tak jsme nechali v autě a to auto nám vykradli.